Přátelé, vítejte u dalšího Dobré vědět Space Camp, tedy jakéhosi přehledu toho, co mě v poslední době zaujalo ve světě vědy, a zejména těch vesmírných kamerových věciček, kamery, které koukají ze Země do vesmíru a z vesmíru na Zemi, podobně. Dneska se podíváme i na trošku vážnější téma, které nemá s tím vesmírem zas až tak moc společného, i když trošku taky, a sice téma rakoviny, které se mě na neštěstí dotklo i ve mém osobním životě. A budu muset trošku vysvětlit, proč mělo dobré vidět teď pár týdnů zpoždění. První se ale podíváme do stratosféry. Nedávno jsme se bavili o tom, že balóny využili Číňané jako levný způsob špiclování Spojených států amerických, než jim to Američané zestřelili. Ale balóny, stratosférické balóny mají i jiné hrozně zajímavé využití, například pro takový pseudokosmický turismus. Společnost Worldview Space se chystá pouštět turisty do svých speciálně upravených stratosférických balónů, kde budou moci pozorovat Zemi z výšky 30 až 40 kilometrů, místy i výše. Oni samozřejmě nejsou žádní nováčci, už mají za sebou přes 100 stratosférických letů bez lidské posádky a dokonce vynesli do stratosféry i jednoho člověka, Alana Eustace, který překonal rekord Felixe Baumgartnera v seskoku padákem z největší výšky. On skočil ze 41,4 kilometru. Felix Baumgartner z nějakých 39, tuším, kilometrů. Alan Eustace je bývalý šéf Google, který se teďka zabývá tím, že s firmou Open Airspace vyrábí zajímavý elektricko-letounou vrtulníku dronový udělátor, na který se taky určitě jednou budeme muset podívat, protože to vypadá strašně cool. Nevím tedy, nezjistil jsem zatím, kolik bude stát lístek, ale věřím tomu, že to bude možná o něco levnější než ty lety na hranice vesmíru, které dělá Virgin Galactic nebo Blue Origin, že vyletíte raketu na nějakých 100 km a tam jste ve stavu bez tíže, protože si myslím, že je to trošku menší zážitek. Co vy byste přednostnili? 30-40 km nad zemí, třeba po dobu 3-4 hodin, anebo 100 km nad zemí po dobu 10 minut? Já osobně bych teda radši dal těch 100 km nad zemí, ne kvůli výhledu, ten samozřejmě bude lepší, ale hlavně kvůli tomu, že tam bude ten stav bez tíže, který podle mě na rozdíl od toho výhledu nejde třeba simulovat virtuální realitu a podobně. Já v tom mám jasno, ale jestli vy máte jiný názor, tak mi napište do komentářů. Ty balony, to je latex, který je naplněný vodíkem nebo heliem. Vodík má tu vlastnost, že vybuchuje, ale je levnější a dá se snadno vyrobit. Helium je výrazně dražší než vodík, protože je to poměrně vzácná věc. Navíc je to v podstatě neobnovitelný zdroj, takže já předpokládám, že budou spíš plněné vodíkem, ale vodík zase vybuchuje na rozdíl od helia. No tak si vyberte. Turisté ve chvíli, kdy je to omrzí v té vysoké nadmořské výšce, tak se z toho balonu odpojí a na takovém klouzavém padáku doputují až k zemi a zbytek toho balónu se vznese ještě do vyšší atmosférické výšky. Rekord toho stratosférického balónu je nějakých 52 km, takže se to dá použít třeba i k dalším vědeckým účelům a podobně. A to už jsme u dalšího tématu. DART a Didymos. Sonda DART měla jediný zásadní úkol narazit vší silou do měsíčku asteroidu Didymos, který se jmenuje Dimorphos. Nedávno přišly první výsledky z tohoto experimentu a povíme si o tom trošiličku víc. Co se vlastně přesně stalo? Asteroid Didymos má měsíček Dimorphos a ten DART narazil rychlostí asi 6,5 km za sekundu do toho měsíčku Dimorphos s cílem trošičku pozměnit dráhu. Ta malinkatá změna dráhy by mohla pomoci, pokud bychom věděli, že ten
Asteroid má namířeno tak, že se srazí k zemi, se zemí, tak by i ta malinkatá změna dráhy mohla pomoct k tomu, že ten asteroid tu zemi mine. Zejména pokud víme, že se ten asteroid srazí se zemí až za dlouhou dobu. Hmotnost té sondy je o mnoho řádů menší než třeba hmotnost toho měsíčku. Ten měsíček mimochodem Dimorphos byl objeven v roce 2003 v Ondřejově, na České hvězdárně, takže velké díky do Ondřejova za objevení tady tohohle z toho krásného kusu šutru ve vesmíru. Ta sonda měla půl tuny a měsíček minimálně milion tun, takže to bylo jako jít pomerančem proti tanku, to byl obrovský hmotnostní rozdíl. Tu srážku sledovalo mnoho různých teleskopů, zblízka to sledoval malinkatý CubeSat, který sonda vypustila těsně předtím, než tam narazila. Ze země samozřejmě VLT, Hubble to sledoval a další. Náraz rychlostí 6,6 km za sekundu uvolnil energii přibližně jako 3 tuny trinitrotoluenu a vymrštil 100 tun materiálu z toho povrchu toho měsíčku. Samozřejmě vypadá to, že 3 tuny výbušniny nemůžou uvolnit tak obrovské množství hmoty. Je ale potřeba si uvědomit, že tam je tak strašlivě maličká gravitace na tom malém měsíčku, že to není zas až tak podivné. Asteroidy navíc nejsou jako pevné skály, je spousta lidí si to představuje jako pevný šutr, ale je to spíš hromada štěrku a kamení, která je tak jako volně pospojovaná. Velice malá gravitace je nejenom na tom měsíčku, ale i na tom samotném Didymosu. A ten Didymos se navíc poměrně rychle otáčí kolem své osy. Zajímavé je, že on se otáčí tak rychle, že kamení a ten štěrk, který je poblíž toho jeho rovníku, sem tam prostě se dostane na oběžnou dráhu a pak zase spadne přímo na tom rovníku. V podstatě pokud by tam stál člověk, tak by mohl vyskočit a dostal by se na oběžnou dráhu téměř bez problému. Celková změna rychlosti toho systému byla přibližně 3 mm za sekundu, což se zdá, že je strašlivě málo, jenže pokud bychom věděli třeba 20 let předem, že to narazí do země, tak by i ty 3 mm pomohly ten satelit dostat mimo kolizní kurz. Samozřejmě v případě, že bychom skutečně se potřebovali vyhnout takovému satelitu, tak bychom tam pravděpodobně poslali mnohem hmotnější sondu, která by udělala mnohem větší ranu a možná i mnohem větší rychlostí. Sonda DART měla navíc pojistku, kdyby se náhodou do toho měsíčku Didymos netrefila, protože on je strašně malinký, tak měla dostatek paliva na to, aby měla možnost se tam přiblížit za 2 roky znovu a zkusit tam narazit znovu. Komu naopak ale palivo dochází, je sonda 2001 Mars Odyssey, což je nejdéle sloužící orbiter Marsu. Nedávno se zjistilo, že vlastně nevíme, kolik má paliva v nádržích. Ona totiž nebyla designována s tím, aby měla v nádrži nějaký měřák, protože se nepředpokládalo, že by to palivo někdy nějak výrazně došlo. Ale samozřejmě, jelikož ona už slouží poměrně dlouho, tak se pokusili zjistit vědci, kolik toho paliva tam je. A jeden ze způsobů, jak na to přijít, je, že zkusí tu nádrž zahřát. A ve chvíli, kdy ji zahřáli, tak měřili, za jak dlouho se zahřeje o určitou teplotu a ukázalo se, že tam je mnohem méně paliva, než se čekalo. Naštěstí je tam dost paliva na to, aby vydržela ještě pár let. Už tak slouží 7x déle, než bylo původně designováno, takže ty 4 kg, které tam jsou, by měly bohatě stačit k tomu, aby ta sonda fungovala dál na marsovské orbitě. Ona původně hledala vodu, ale zároveň se stala důležitou součástí sítě satelitů kolem Marsu, které zprostředkovávají komunikaci s všemi těmi rovery a podobně. A jeden z těch roverů vyfotografoval takové romantické východy slunce, krepuskulární paprsky byly poprvé vidět na jiné planetě než na Zemi. Krepuskulární paprsky vznikají za soumraku nebo za úsvitu, kdy slunce je tedy ještě pod obzorem, ale pěkně prosvítá skrz mraky a dělá takové pěkné vějířovité efekty. Na Marsu je ta oblačnost poměrně dost jiná než na Zemi, takže tam jsou takové věci mnohem vzácnější. No a zároveň ty vozítka ne tak často koukají na východ slunce. Oni mají většinou úplně jiné věci na starosti než pozorování východu slunce.
Ale i tak vyfotili některé další pěkné atmosférické jevy, jako například toto nebo toto, což připomíná třeba i noční svítící oblaka, jak vám můžeme vidět u nás na Zemi. A doporučuji v červnu koukejte po západu slunce na oblohu, protože se může stát, že uvidíte nádhernou podívanou, která bývá obvykle vidět jenom v červnu nebo začátkem července, noční svítící oblaka. Určitě to připomenu ještě. Tak, před chvilkou jsme se bavili o satelitech na orbitě Marsu, ale satelity na orbitě Země, těch je samozřejmě tisíckrát více, a vadí teleskopům. Překvapivě vadí i teleskopům, který byste to nečekali. U těch pozemních je to jasné. Pozemní teleskop, když kouká do vesmíru a proletí mu tam 10 Starlinků, tak to je docela nepříjemné, ale Elon Musk s tím nic moc nedělá a já si myslím, že má i motiv, protože ve chvíli, kdy nebudou fungovat pozemní teleskopy, no tak bude potřeba vynášet teleskopy do vesmíru a kdo jiný umí vynášet věci do vesmíru lépe než Elon Musk a jeho SpaceX. Jenže ukázalo se překvapivě, že satelity vadí i Hubbleovu teleskopu, dokonce se ten problém i zvětšuje. V roce 2009 3,7% fotografií, které pořídil Hubble, měly na sobě nějakou čáru od nějakého jiného satelitu a nyní je to více než 6% snímků, které Hubble udělá. To znamená, že ty teleskopy, které lítají kolem zeměkoule, sem tam vlezou do výhledu i Hubbleovu teleskopu, což je hodně zvláštní. Webův teleskop takový problém nemá, protože je samozřejmě podstatně dál na své oběžné dráze a rozhodně mu nevletí do cesty žádný pozemský satelit, pokud by vyloženě se o to nesnažil. Ale ani Webův teleskop nevidí úplně bez problému. I Webův teleskop má ve svém výhledu něco, co mu vadí. A ukázalo se, že kdybychom ten teleskop dostali ještě mnohem dál, někam na oběžnou dráhu Jupitera a dál, tak by měl ještě lepší výhled, protože by mu nezaclánil právě obrovské množství kosmického štěrku a prachu, který je v oblasti asteroidů. Detaily jsme řešili ve videu 3 místa, kam nevidí ani vesmírné teleskopy, které bude k vidění tady. Problémy s teleskopy, ale samozřejmě lidé řešili od počátku věku. Třeba takový Christian Huygens měl překvapivě horší teleskopy, než bychom čekali. Bylo to strašně podivné, protože Huygens byl samozřejmě velice vynikající astronom. Například objevil podstatu Saturnových prstenců. Zjistil, že to jsou prstence. Předtím si lidé mysleli, že to jsou jakési uši kolem Saturnu. Nebo změřil poprvé rychlost světla. Díky tomu, že proměřoval přesně, jak rychle se otáčí měsíce Jupitera, kolem Jupitera. A tento perfekcionista, který byl opravdu perfekcionista, měl překvapivě horší teleskopy, než bylo tehdy možné. A ukázalo se, že to má poměrně jednoduché vysvětlení. On Huygens pravděpodobně trpěl oční vadou, která čítala nějaké 1,5 dioptrie a podle toho on si vyrobil ty svoje teleskopy a ve chvíli, kdybychom tu 1,5 dioptrie optickou vadu započetli, tak ty jeho teleskopy jsou podstatně lepší. Někdy tedy musíme říct, že lékařům nadáváme, že jim trvá diagnostika dlouho, tady to trvalo 330 let, tak snad můžeme říct, že teď už je to o něco lepší, co říkáte. No a diagnostice se budu věnovat teďka v té poslední části dnešního SpaceCam. Není to tolik už space, je to prostě věda obecně, je to medicína, protože se mi stala velice nepříjemná věc. Přišel jsem o blízkého člověka kvůli rakovině a já si osobně myslím, že rakovina je opravdu velice krutá a nemilosrdná nemoc. Na druhou stranu často lidé neumírají na samotnou rakovinu, ale na nemoc, které já bych řekl pracovně, já tam nejdu, oni mi něco najdou. Čím dál tím víc lidí se mi zdá, že odmítá jít k lékaři, protože to je banalita, já je nebudu otravovat a od toho ale tady ti lékaři jsou. Radši běžte za lékařem s banalitou, radši si nechte říct špatnou zprávu, protože ta špatná zpráva, když se ji dozvíte včas, tak se může stát
dobrou zprávu. Některé typy rakoviny například je možné úplně vyléčit prostě tím, že se to rozvíme včas a včas zasáhne lékař. Nedávno například vyléčili rakovinu Joe Bidenovi. Ten měl zhoubný bazaliom, který naštěstí byl objeven včas, nebyl vůbec nebezpečný, stačilo ho jenom odstranit. Bazaliom je typ rakoviny kůže. S rozpoznáváním rakoviny kůže mimochodem pomáhá i umělá inteligence. Nedávno se stala taková hodně vtipná věc. Vytrénovali umělou inteligenci na hromadě fotek běžných znamínek a hromadě fotek rakoviny. A umělá inteligence se měla naučit rozpoznávat, na kterém snímku je rakovina a na kterém je běžné znamínko. Jenže ukázalo se, že umělá inteligence si to poměrně výrazně zjednodušila a prostě prohlásila za rakovinu kůže každou fotografii, kde je přítomné pravítko, protože samozřejmě ty fotky lékařské, kde byla rakovina vyfocená, tam měly často i měřítko, aby bylo jasné, jak velký ten úkaz na pokožce je. Takže se to muselo celé přetrénovat. Je taková vtipná historka. Chystám o rakovině celý velký díl Dobré vědět, protože jsem si o tom v poslední době, ač nerad, celkem dost načetl. Důležité samozřejmě kromě toho jít včas k lékaři je i dobrá životospráva, obecně prevence. Vemte si sem tam u rajče nebo papriku víc a běžte si třeba zaběhat nebo si udějte velkou procházku. Opravdu stojí za to se udržovat v kondici, stojí za to věřit lékařům. Já jsem si 100% jistý, že ve chvíli, kdy někdo důvěřuje lékařům, tak má mnohem menší šanci, že zemře na věci, jako je rakovina a podobně. Steve Jobs třeba, nevím, jestli si ho pamatujete, už je nějakou dobu pod drnem, zemřel na rakovinu slinivky, která ale byla v podstatě léčitelná běžnou medicínou, ale on se rozhodl, že to bude léčit jakýmisi rituály, zaříkáváním. Kurňa, věřte těm doktorům, je to mnohem lepší. Na víru potom použijte až ve chvíli, kdy nebude zbytí, ale i tak musím připomenout, že dneska je americký den ateismu a mohli bychom nějaký vymyslet i pro Českou republiku, protože Česká republika je jedna z nejateističtějších zemí na světě. Většina lidí v České republice nepotřebuje Bibli k tomu, aby se mohla procházet svým běžným životem. Já vám děkuju za pozornost, děkuju našim patronům na startovači, děkuji Vladimíru Kristovi, Ivanu Valkovičovi a Robertu Nováčkovi za jejich podporu a všem dalším patronům, kterých už je skoro 20. Děkuji Slezské univerzitě v Opavě a Matematickému ústavu, od kterých máme naše studio, ve kterém teďka nejsem, ale ve kterém budu tento díl stříhat. Děkuji Strelabs, kteří dělají strašně zajímavé aplikace a zabývají se i umělou inteligencí. A kdo byste chtěli nějaký zajímavý místo v IT, tak běžte k ním dělat. A děkuji každému z vás za lajky, dotazy, komentáře a tak dál. Já se jdu věnovat svému pejskovi. Přeji vám příjemný den. Čau.